sbíral 3 body v úvodním zápase proti Rakousku. Blichfeld. A Vejze dostal Kotouč před prázdnou branku. Prošlo, ale Blichfelda opravdu musíme za tuhle... Lutovo nahozeně je vyrovnáno 1-1. 8 sekund před... Tónu a ty kluci určitě udělali všechno, aby Na světových šampionátech byly vždy vítězné. Před 7 lety v Paříži. Belík přiťukl do jízdy Jakubu Flekovi a ten otáčí skóre. Belíka jenom přenechání Kotouče, na to jen... A trefil krásně pod horní tyč. Kaše. Nahození Romana Červenky a je to 1 Lukáš Sedla. Bylo jednoduchý zakončení, tady se podívejte, jak golman odjíždí na druhou stranu bez hokejku. V jaké pozici on tam je. A Rychlou se dívá úplně na opačnou stranu. Tu prostoru napřáhnout. Nikolas Jensen fantasticky dostal teď hokejkou. Dokázal vytáhnout. Dívejte se na to. Jo. Fantazie. Nikolas Jensen a ten puk končí v naší brance. Je to tak. No, od boku. Do boku. Pozoru ve statické pozici, on tam dobruslí. To je... Lasen. Rychlá předávka. Obrovská šance, kterou využívá. Teď druhé posunutí rozhodilo naši obranu. Ještě jednou Tomáš Kudrátek a je to gól! Ta jeho... Teď to sledujte. A on jde hledat doleva a vlastně se vykládí. Lapačku. Tam nepočítal s tím, že... Tady je David Tomášek proti Rychlovi, je to 5-3. Nádherně vyřešená. Nemohl udělat nic jiného, než jenom poděkovat svému spoluhráči. A po Jaku a tady se otevírá další šance na přečíslení. David Kempa, je to 6-3. Stahovačku Davida Kempa, jak nechal Lauricena odjet. Pozor! Tohle byla obrovská šance, kterou měl Froma, nakonec skončí gólem. Zase jsme si nepohlídali záda. Podívejte se, tam From prostě přijede a... Další Kotouč a tentokrát Ondřej Palát využil Sony Davida. Po chvíli je pryč.